Au. Podívejte, co Bára Šulcová právě dělá. Tahá moje prostěradlo. Teď si to prostěradlo. Báru. Ne. Báru, úsměv. Ne. Teď jsem to prostěradlo. Tady sedíš a co? Jo. To je všechno síla, kterou dokážeš vyvinout, jo. Prosím tě. Ježiš. Ta příjemná masáž. Nech mě. Taky tohle to je člověk. Au. Jak zažijte se bojit. Au. Už ty vlasy, ne. Promiň. Víte, že jdete proti sobě, ale... Jo. Ale jak to funguje Já víc? to chci. Ty vole. Kože, tak to zase vypadla. Knoflík. Knoflík. Jo. Au. Au. Už mě přemohli. Ty se mnou mezi sebou. Já mám dověřený ruce, víš? No a je Víte, tohle byla předtím postel, ale teďka už to moc jako postel nevypadá. a jako do toho budu spát, jo. Tak si lehneš tady a tam. Ne, prostě co ty s tím furt máš? Ty jsi to vymyslela. No, protože jsi to Vendula rozbila. Já jsem ji nerozbila. Skočila jsem. Teď to bude rozhodovat, jo. Je to, že jsme co třeba ne. Počkej, to se bude podívat. Je, sluší. A ty tvoje oči děláš, že? Nový vlasy. Takový Sonic. Zony, jo? Dobrá. Sonic, takový ten ježek. Sonika. Ty to nemá žádný vlasy, no, já nevím. Žátek. Kikino, to se s tím to skočila. Ona to schválně rozbila. No. Taky kung fu. Au! Ježíš, já nevím. Ty to nebudeš stát. Ježíš, tak to zasun. No já. Ty jsi to ruku. Nějaké reklamy povedu. Prostě to